Dneska se podíváme na to, jak Sugar Denča chytnula zase nějaký svůj mental breakdown. Já to třeba absolutně nechápu. Ano, byla diagnostikovaná s nějakým ADHD. Jo, byla diagnostikovaná úzkostná porucha. A ten člověk se ke svému tělu začne zase chovat úplně bezmyšlinkovitě. Ano, já si myslím, že taky mám ADHD nebo nějakou menší formu toho, protože moje soustředění opravdu, když mám hodně energie, se hodně tříští, jo, ale snažím se s tím nějak pracovat, snažím se to nějak dělat, snažím se vyhýbat všem těm látkám, které tohle ještě umocňují, jo. A ne, ona prostě jediné, co udělá, takže ona si prostě na to dá jako bůčo, jak ona říká, tam se ožere, do toho si narve nějaké prášky na to, na tu úzkostnou poruchu. A tohle je extrémní koktejl, který ona do svého těla dobrovolně vpravuje. A do toho nejspíš ještě nějaký prostě cukr moučku, že? Hej, holka, ty jsi prostě nemyslící na svoje zdraví, jo? A to já teďka nemluvím vůbec o tom, že je prostě tlustá, jo? Jo, a neříkejte mi tady to plus size, protože mě to vůbec nezajímá. Já jsem taky tlustý a říkám o sobě, že jsem tlustý. Protože tady tyhle novodobé označení pro tlusté lidi, to je prostě podle mě jenom bullshit, kterým se snaží někdo zamaskovat to, jaká je opravdová realita. Jo, já jsem tlustý, ona je extrémně tlustá, jo, za to, jak se za poslední dobu, nebo za poslední dobu, poslední rok, vyjedla, jo, což nechápu, no. Je to její tělo, ale jako já k tomu asi nebudu nic moc namítat, protože taky moje lenost ovlivňuje to, jak moc jsem ochotný něčemu věnovat. Že? Kontext, nebo jak to říct, tak Denša měla v... A týká se to vlastně jakoby sugar bombexu, sugar parties a prostě jako úplně jako tady těch všech akcí, co jako děláme. A já jsem si vlastně jakoby tady tohletou party uvědomila, že to absolutně není pro mě už a že vlastně jako v tom ne... Mně se líbí, jak tam zmíní to už, hele holka, pro tebe to nebylo nikdy, jo? Ty pokud máš tady tyhle poruchy, tak bys na to vůbec neměla konzumovat nějaký alkohol, kor, když máš nějakou medikaci na to. Takže nechápu, proč něco takového vůbec děláš. Pokud zorganizuješ takovou akci a nebudeš na ní pít, nebudeš brát žádné něco pod nos, nějakou mouku a nebudeš tam prostě dávat svoje bůča, tak to chápu, jo. Bereš to čistě biznisově, uděláš to, potkáš se s lidmi, nazdar bazar. Úzkostná porucha není žádná sranda, jo. Ale není to něco, co se nedá řešit. Ono se to dá řešit a dá se to hlavně psychicky potom napravit ty hladiny, ale co ty se divíš? Pokud do svého těla dáváš takový koktejl, jaký ty mu dáváš, do toho samé stimulanty, do toho jedeš neskutečně moc jídla, které, ať se to nezdá, ale taky to působí na serotonin, tak se potom nediv, že máš úzkosti. Nediv se, je to tvoje smůla, jo, a začni to řešit, ale neřeš to prostě tím, že se budeš přejídat, že tam pojedeš trávu, tam pojedeš prostě cukr moučku rovnou pod nos, do toho to zapiješ alkoholem a pak jdeš k doktorce, necháš si něco diagnostikovat, zebereš na to medikamenty, které, sorry, ale zrovna na všechny, deprese, úzkostné poruchy a takovéhle věci, jsou dlouhodobé medikamenty, takže to mi chceš říct, že na ten sugar bombex si vysadila prášky dostatečně předtím? Podle mě ne, podle mě ta tam jela prostě... Bom, však to se nějak vstřebá. Hej, ty jsi normálně začínající případ toho, jak člověk bude vypadat, když to přežene s tím alkoholo, toxiko, něco, koktejlem, jo, prostě takovou tou smrští a tebe to semele, holka, tebe to semele a uvidíš, že prostě potom budeš ráda, že se svou hlavou vůbec vydržíš, jo? A potom se zeptejte těch lidí z těch odvykaček, jak to funguje. Jak jsou prostě úplně mentálně v prdeli. No? Nechci pokračovat a dostanu se na dalších stories jako dávno diagnostikovaná za prvé s ADHD, za druhé s úzkostnou poruchou, začal jsem na to brát prášky.
A nechci to teďka prostě jako používat jako výmluvu na úplně všechno, no, ale tak to nepoužívej jako výmluvu. To, že jsem byla diagnostikovaná, jako potvrdilo to, jak jsem dobrý. Já to sleduju u Heizeta, protože jsem ty její storička nestihnul, jo. Ale Heizet mi poslední dobou přijde od té doby, co ona začala sledovat jeho videa, že on se strašně sklidnil a přijde mi, že neúplně říká svůj názor, ale nechává ho takovou tou zástěrkou, že je já jsem hodný milý kluk. No a přitom si myslí trošičku něco jiného. Ale třeba je to jinak, jo, ale od té doby, co s Denčou nějak interagujou, tak mi přijde, že je strašně, strašně jako soft. Že to je jako, chápeš, že to je diagnóza, že na to teďka beru nové prášky, jako speaks volume a že vám to říká všechno. Jo, takže ty bereš dlouhodobou medikaci na prostě na svoje problémy, ale jsi schopná tam prostě na to chlastat, dávat si, a to bych prostě opakoval pořád dokola, to je zbytečné opakovat. Na chvíli trvá, než to člověk srovná v hlavě, připadá, že jako, teď neříkám, že to je denší problém, tady něco, jo, takže jako jdem. No, takže jako, že ty party jsou docela jako odlišné, když jsme dělali jako party v Brně v klubu, tak jsem se celou dobu jako stála za DJ pultíčkem a prostě jsem vibovala se svým kámošem a to je to takový prostě jako víc oficiálnější a prostě je tam hodně lidí, je tam 1000 lidí, teď všichni mají prostě nějaké očekávání a já prostě na rovinu nejsem člověk, co by se chtěl jako předvádět na pódiu, co by tam chtěl natřásat, co by tam chtěl tancovat. A to mě by zajímalo, ona to neviděla předtím, že tohle jí prostě vadí? Ne, ona ty sugar party a sugar bombex, podle mě to má jenom dvě vysvětlení, proč to dělá. A prvním bude peníze, protože ona z toho vyřížuje určitě nějaké pěkné peníze. No, neříkám nic, ono to je zcela v pořádku, pokud to uděláš, ale pokud ti to nedělá dobře, tak to nedělej, jo. Nikdy, nikdy, nikdy a opravdu nikdy není peníze nad zdravím, jo. Takže nechápu. A druhá věc, co mě napadá, je, že jí do toho tlačí Tadeáš. Protože on je přesně ten styl toho, hele, pojď party, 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 party. On je přesně takový ten člověk, co mu absolutně nezáleží na tomhle a on si radši vezme čáru, na to si zajede lululu, nějaké panáčky, do toho si prostě dá to jedno svoje bučo a je v chillu. Ale on třeba nemusí mít ty mentální problémy, jako má Denča. No, ale ona se nechá strhnout tím Tadeášem. Jo, on na ní má podle mě hodně špatný vliv a to se ukazuje pravidelně v tom kontroverzním. Včera jako docházelo mi to už předtím, že jako to není prostě jako, že mě to jako, mě ta party baví, já vás ráda vidím jako vidět, že máte zábavu, že se bavíte, ale co mě fakt nebaví a co už prostě nechci, abyste to dělo, je to, že tam prostě jdete s tím, že čekáte, že mě uvidíte na pódiu a že tam celou dobu budu stát a že tam celou dobu jako jdu jako se předvádět, protože to není jako ta intention, proč jsem ty party jako začala dělat, to není jako, že sugar je nevystoupení, to je, já jsem to chtěla od začátku. Proto se to jmenuje Sugar Bombex. Jasně. Ona se to snaží natáhnout na sebe, aby z toho byly peníze. A pak říká, že tam nechce být jako ten hlavní host. Ono to nedává moc smysl, jo. Ale na druhou stranu to docela dost dává smysl. Nevím, jestli to chápete, jak to. Prostě, že ona si chce udělat party, kde ona bude pod tou záštitou, ale nechce tam být jako ten hlavní vystupující. Nevím, něco jako, jsou obyčejné koncerty, jo. Že prostě, nevím, jak to přesně popsat. Jakože, hele, já jsem udělal koncert a tady máte tyhle tvůrce, no, kteří vám vlastně zajistí tu zábavu. Takže ty jdeš vlastně podpořit toho člověka jako takového a jdeš si užít hudbu, která se líbí vašemu stejnému publiku, jo? Nebo, jak to říct? Jo, docela dobře, vašemu stejnému publiku. Prostě máte podobný hudební styl, tak jdete na tu party, kterou ale organizuje úplně někdo jiný. A jemu dáváte vlastně tím pádem podporu. Dělat tak, že zorganizuju party, kde budeme hrát cool písničky, kde bude cool prostor s cool lidma, nebudete se... No, asi aj cool girl. ...moc bát o to, že vám někdo spikne drink, nebudete se moc bát, že vás tam někdo bude chtít... Ale to je velký problém a ten podle mě je všude. To, že se lidi ten jako spiknout drink, jak ona řekla,
tak to je prostě pořád. To neovlivní to, kdo to organizuje. No, to se prostě tam najdou vždycky lidi, kteří tohle udělají, nebo vždycky úplně ne, ale je to dost velká pravděpodobnost kor u větších party. Jenom ty se to třeba nemusíš dozvědět, protože ta holka třeba už mohla skončit prostě u někoho na bytě a byla trošku pod vlivem. A bude to prostě cool party, kterou si všichni užijeme, a ne, že já budu muset jako celou dobu před váma stát a jako tancovat tam, abyste mě prostě viděli. No, ale vlastně jsem si uvědomila, že mi to nějaký... Já si prostě myslím, že... Hele jo, já tak i se tam... Mně to je čistě o tom, že jsem... Můžeš se dělat... Party nechodí... A že mi to nějaký... Jako... Já stojím na místě, jo? Jako bude rozhodovat. Je to prostě jako... Moje party, můj život, moje mentální zdraví a prostě natřásat se někde před lidma mi prostě fakt jako nedělá dobře a prostě fakt jako... Naprosto understandable. Jako já jsem se na té party teďka, I am not even ready to talk about it, ale já jsem se na té party fakt jako mega zhroutila, protože prostě mi to jako přerůstá přes hlavu, je to strašně moc jako... A to je přesně ono, prostě... Tvoje hlava najednou přestala fungovat úplně tak, jak jsi byla zvyklá, když jsi jí dávala prostě ty stavy. A najednou je to začíná být problém. A on to bude čím dál větší problém, jestli ty nezměníš ten život. To bude prostě pořád stejné. No? A začne se to jenom zvyšovat a ty potom budeš muset zvyšovat dávky medicamentů, budeš muset zvyšovat dávky toho, co jedeš v mouce pod nos, dávky prostě kolik hulíš buča, jo, a kolik tam dáváš chlastu. Jo, a tohle je přesně případ toho, že pokud se ten člověk nechytne, tak skončí jako předávkovaný. A nebo prostě úplně mimo. Je to hrozně moc jako nátlaku prostě. A já nejsem člověk, co si užívá jako nějaké velké davy lidí a co prostě by jako chtěl být takhle jako vole středem pozornosti a prostě mě to jako unavuje a prostě nechci, aby jako se tam chodil. No, to je přesně ono, já pojedu dál. Nemám jako co bych tady u toho budou chodit, se podíváš něco, že ta nej. Neměla to říkat kvůli tomu, že Denča je největší hejter toho, že lidi komentují vzhled a... K tomu se vyjádříme jindy. Nedokáže jako představit, ale pro mě je to extrémně jako vysilující, prostě jako být exposed před tolika lidma a je to prostě náročné vidět, že se na mě všichni dívají, že se mě všichni točí, že všichni prostě něco čekají, teď prostě... Chápeš, vidím někoho v davu, že se třeba úplně mega moc nebaví a mám z toho úplně prostě jako špatný stav, že ježiš, já jsem zase někoho prostě zklamala a já se do takových situací prostě jako... Tohle je jenom overthink. Prostě nikdy se člověk nemůže zavděčit všem, ale to je prostě všude. No, ale prostě nedělej takové akce, pokud to nedokážeš unést psychicky. Nechci dostávat. Není úplně, řekl bych, že to... Hovna prostě, jak u nás... Sugar party, tak to bylo nějaký jako... Hity 2010 nebo něco takového a potom, když jsem doma, si otevřel playlist na Spotify jako po písni, takže to nevím. A nemyslím si, že někde tak dobrá hudba jak u nás a myslím si, že nikdy není tak dobrý vibe jak u nás, ale já prostě nechci, aby se tam chodili s tím, že se jdete prostě dívat na mě. Což vlastně je ale stejně to, s čím tam jako chodíte a co očekáváte a pak se zklamaní. A to jsem přesně řekl, prostě... Můžeš to udělat tak, že hele, tady mám nějakého tvůrce, jo, můžeš to klidně navázat na toho Tadeáša, on si to užije strašně, jo, ale já jsem tam prostě jenom jako host a organizátor a nazdar bazar. Nedělám pro vás tu akci, abyste se dívali na mě. Jasně, že to tam bude v nějaké jisté části, ale můžeš to udělat úplně stejně, jak jsi byla na Clashi, jo, prostě dáš tam třeba hodinkové vystoupení nebo půl hodiny nebo pozdravíš ty lidi, nazdar bazar, ztratíš se do nějakého toho, maximálně si zajdeš zavajbovat na stage a hotovo. Jenomže ty to prostě nedokážeš zvládnout, prostě zorganizovat, no. Co chceš, když ti skončily všechny tvoje biznisy? Prostě neumíš organizovat, jenom si prostě slavná, tak to nějak na to taháš. Když to nedostanete a já vás prostě jako nechci zklamávat a nechci sama dělat parties, na kterých se jako trápím, jakože pro mě tady tahle ta party byla fakt strašná, jakože já jsem fakt jako fakt extrémní, já ani nevím, co to bylo, panický záchvat, úzkostný záchvat a fakt jsem byla jako v hovnech, jako ve sračkách, že jsem prostě nevím. Hele,
tvoje tělo ti vrací jenom tvoje věci. Ty jsi se k němu chovala jako absolutní neznaboh, nebo já nevím, jak to říct, tak ti teďka vrací to, co ty do něho jí dáváš. No? Prostě mentální stránka lidí je jenom odraz toho, jak žijou. Ano, jsou lidi, kteří mají těžší mentální problémy a jsou lidi, kteří nemají skoro žádné mentální problémy. Ale všecko se dá řešit. A ty, když se k tomu tělu chováš tak, jak se chováš ty k němu, tam jezdíš prostě mimo svoji komfortní zónu. Ano, tam všude ti tvrdí, že máš vycházet ze svojí komfortní zóny, ale některým lidem to prostě nedělá dobře, tak ať to nedělají a zůstanou v té svojí komfortní zóně, protože ti to může opravdu způsobit mentální problémy, které, ze kterých se už nemusíš dostat. Ale ne, ty tam ještě pošleš prostě nějakou a nazdar bazar. Hej, ty jsi prostě hloupá. Hloupá, hloupá, hloupá. Já, to ona tam potom už vlastně nic moc neřekne. Ona prostě pořád bude brečet ohledně toho, jak to funguje, že prostě ona nechce. Pak tam na konci ještě řekne, že si tedy dává jako pohov od všeho, všechno, jo. A od alkoholu. Ale moc tomu nevěřím, protože to už si říkala tolikrát na storyčkách a ty to prostě neumíš udržet. Jo? Ty prostě okamžitě přijde nějaký menší problém, tak to bouchneš do sebe znova. Jo? Protože ti to na chvilku udělá dobře. Tady toto jsou krátkodobé řešení problému. Jo? Proto jsou dlouhodobé medikamenty na to, aby se to člověku nějak ustálilo. On se potom, medikamenty se začnou vysazovat, ať si to tělo zvykne na to, jakou má mít hladinu všeho. A potom z pravidla se to dokáže ustálit a dokáže ten člověk fungovat normálně. Ale je to všechno na dlouhodobém běhu. Ty ten běh nedokážeš. Protože se podívej na sebe. Podívej se na sebe, dokážeš běhat vůbec? Ne, já chci být toxic, protože sám jsem tlustý. Ale tím, že jsem tlustý, se mi to dává jako docela dost velkou možnost se smát tlustým lidem, protože to je něco jako prostě VIP ticket na tohle. Já se s váma loučím, protože já na tyhle mental breakdowny, za které si člověk může sám, ono tam je vidět, že tam ještě zbývá docela dost toho videa, jo? Ale ona tam vlastně nic moc neřekne. Já bych vás akorát zdržoval, už tak to bude mít 17 minut, já jedu one tape, já to nestříhám, protože to chci uchovávat hlavně pro sebe a to, že si to někdo podívá, je důležité hlavně pro mě. Teď jsem to řekl úplně blbě, ale prostě to, že vy se na to podíváte, je jenom bonus pro mě, ale pro mě je důležité, ať já to tam mám na tom kanále. A to je něco, co mě těší. No, já to dělám hlavně pro sebe, moc mě nezajímají názory druhých, proto já sice odpovídám na všechny komentáře, ale když mi tam někdo napíše nějaký hate, to mě to vůbec nevadí. Mě to vůbec nevadí, protože je to jeho svobodná volba, to, co tam napíše. Já na ten hate odepíšu nějakým vtipným názorem, anebo se snažím toho člověka urazit a pokud je hloupej, tak to nepochopí. Ale nesnažím se to dělat pro vás, ale dělám to hlavně pro sebe. Já si to dělám tak, jak to chci já. A to, že se to někomu líbí, je pro mě fajn. Mě těší ty pozitivní ohlasy a těší mě, když někdo má stejný názor, protože si myslím, že ten názor, který mám já, tak je nějakým způsobem zralý a střídmý. Ale pochopím, když ten názor má někdo jiný, ale řekne to slušným způsobem. Pokud mě tam někdo jenom urazí, ale já s tím nemám problém. Jo? Já se směju sám sobě. Já jsem tlustý člověk, takže já jsem si na to zvyknu. A mě urazit je strašně složité. A málo komu se to povede. A to vám potvrdí jako všichni moji známí. Jo? Prostě urazit mě je extrémně složitá věc. Protože já všechno vezmu s humorem. Nic, nebudu to dál zdržovat, už to tak má skoro 20 minut. Já jsem moc rád, že jste se na to dívali. Každopádně připravuju pro vás docela zajímavou věc ve spolupráci s jistou firmou. I když jsem malý jako youtuber, tak mám hodně kontaktů. Tím, že jsem na té scéně známý spíše jako takové jenom políčko Niku, ale mám docela dost známých a bylo mi něco nabídnuto a teďka jednáme o podmínkách, takže můžete se těšit, doufám, že to bude zajímavé pro vás, pro mě, budou to nějaké odměny, pro mě to nebudou žádné peníze, protože já jsem si žádné peníze za to neřekl, ale mám jako jisté podmínky, co oni musí udělat. Takže moc vám děkuji za sledování, odebírejte, lajkujte, subskribujte, všechno prostě
házejte tam komentáře. Na všechny komentáře odpovídám, to vám slibuju. Mějte se pěkně, nazdar, bazar.